Kamarádi, něco vám řeknu, počkej, já se napiju. Ale, no, já jsem si uvědomil jednu věc, že každý člověk, jako ne, že starý, mladý, to je jedno, každý člověk je úchyl, každý chce prcat, každý kluk, chlap chce prcat, každá ženská chce prcat, každá vole, i když máš 50 let, 40 let, to je jedno vole, prostě, že jsou uchyláci vole, nadržení vole, no a pokud ženská už je na přechodě, tak, a to asi ne, no, a i chlap, že na přechodě, ale když je chlap zdravý, ještě umůže i v 50, ženská může v 50, tak ty vole, prostě poznáš, prostě, poznáte na ženské, že prostě chce prcat. Poznáte, to už poznáte podle mluvení, podle úsměvu, podle držky a tak dále. Jo, pokud bude ženská nějaká přejetá, černá, vole, a sraná, tak asi jasně, že jdeme chtít prcat. Ale když se usmívá, má takové narážky, vole, jazyk tady vyplazuje, ne, tak jako je to jasná věc, no. Každý je úchyl, každý svým způsobem je úchyl, každý jako, vole, každý chce prcat, každý vole, a když ne, tak je vůbec nemocnej, vole, nebo je lesba, nebo je gay, vole, ale člověk myslí furt na sex, jo, pokud, jako, je to dobře, jako, pokud člověk myslí na prcání, tak jako, vlastně, člověk je zdravý, že, ale pokud člověk nemyslí na prcání, tak je nějaká chyba, jo, my jsme se jenom narodili, abychom prcali jenom, vole, prcali celý den, vole. Jo, ne jako ne celý den, tož denně no, denně, nebudu že denně prostě no, nebo obden vole, když takhle no. Jo, prostě život jenom prcání vole, je to tak no kamarádi, je to tak, prostě život jenom prcání vole. A nic jeho není, takže jenom prcání a stříkání na kozy vole. Je to tak, jako já když jsem čím víc jsem starší, tak prostě vole, je to tak no. Prostě je to tak vole no. A kdo kecá, tak je kokot najebanej, vole. Ty kokot, tady jaký si kokot dacan ve špinavé neumytej, vole. Pochcatej, vole, až střede umytý, vole. Cože? To si děláš prdel ze mě, vole, zabij ten kokot, mě zabije, vole. Ty pičo, vole. Ty, on mě zabil, vole. Je to možný? On mě zabil, vole. Čert mě zabil, jestli čert, vole, mě zabil, vole. Brisky, no, no. Je to možný, vole, že mě zabije čert, vole. Tady ne, ty vole, já to seru vole, já se jdu oběsit vole, není možné vole. Okej, okay, let's go, kam půjdeme boys? Guys, guys, girls, tož kam asi můžem jít, kam asi můžem kurva jít vole no. Kam? To nejblíž, ne? No. Dobře, okej, okay, let's go. A nějak sorry, mám rýmu, takže možná to bude znít trochu divně ten hlas můj mikrofonu, ale to nevadí, to seru vole. Taky to bude napsané vole, na videu mám rýmu, že jo? Tak to každý asi pochopí, že mám asi rýmu, že to bude asi, to nebude all right vole, kurva. No však pičo, moc tak jasné vole. Tak mě zabili. Jenom přistaru na zem, už mě zabijou vole. No, já to seru.